pořád znám, ale moc ho nesleduji. A to z toho důvodu, že obecně na televizi moc nekoukám. Takže ne, že bych to bylo spojeno přímo s tímto pořadem, ale televizi sleduji relativně málo. Pozvání jsem přijal hlavně proto, že byla také oslovena paní Meda Mládková a víceméně jsme se dohodli, že tedy společně půjdeme. Přiznám se, že jinak sebe před tímto pořadem ostražitý. Nevím, zda je úplně dobré, aby politik a veřejná osoba chodil do takovýchto zábavných pořadů. Tak uvidíme po dnešku. No, musím říct, že na to, že jsem politický rutinér, tak jsem docela nervózní, protože do zábavných pořadů moc nechodím.